Linda Rybová a David Prachař. Vidí publikum, kde se klánět nepřivítá se. Ahoj. Říkám ahoj, dobrý večer. Dobře. Dobrý večer, to by jsem to řekla taky. Dobrý večer. Linda Rybová, David Prachař. Tak s váma udělám jaký fotku. Ne? Táňu, nepláčeš, že nemáš Instagram, nemáš se teďko kam dát? Ale to tady zavedl on, to tady ještě nikdo nedělal, ne? Ale ne. David taky nemá Instagram a já ho taky nemám, nevím, kam to dá. Vy taky nemáte Instagram? Ne, já mám tiskárnu, ale nemám do ní tuše. A co vy tak proti tomu máte? Ale přitom spousta mladých hereček dneska se tím živí Instagramem. Tak já nejsem úplně mladá. Mě teda vždycky říká maminka, říkej těm holkám, že jsou mladší, než vypadají. Ale dobře, no, nejde mi to. Maminka je hodná. No, nefunguje to. Ne, ale tak vy hrajete, ale vy jste se ještě k tomu založili, spolu založili divadlo vlastně, abyste se nenudili. David, kolik? 25 představení do měsíce? Ne, tolik ne. Tady ve verzích, celkově jsem myslel. No tak někdy je jich 25, ale teď to covid trošku posekal, tak je jich míň, třeba kolem 20. No. No jo, tak to už je spousta volných večerů. A co vás napadlo mít ještě vlastní divadlo? Co nás napadlo? No nás k tomu jako vedlo to, že jsme se potkali s Janou Janěkovou, s Igorem Chmelou, s Tomášem Zelinským jako naším režisérem. A chtěli jsme dělat něco společně a to se nejde pořád někam cpát, jako přijít do divadla a říct, my chceme dělat takhle, spolu hrát a tak. A tady máme tuhle tu hru, tak proto jsme si založili vlastní divadlo, aby jsme to mohli. A pak přišel covid. A dobrý. Ne, protože divadlo Verze už funguje 6 let. Takže vlastně to my jsme založili už tenkrát a vlastně covid to zbrzdil, ale pořád se nějak snažíme. Já jsem řekl, že budu málo mluvit. Já mám nepříjemnou vlastnost, že mluvím vždycky za Lindu, ona je pak naštvaná. Ne, to není vůbec. Chci říct nějaký příběh, já ho dopovím. Tak já jsem si řekl, že dneska budu takový dietní. Ne, to ne, to nedělej. Ne, to není pravda. Já nejsem naštvaná, jsem ráda, že mluví. Opravdu, ne. Jste se dohodli? Ne, Jana Janíková, protože tady byli s Igorem, ano. A já jsem říkala, pane bože, Jano, já tam nechci, a protože nechci mluvit, a Jana říká, Lindo, to bude úplně v pohodě, jo? Ty budeš zdobit, jako Igor zdobil, a David bude mluvit, jako jsem mluvila já. No, takže, ne. Tak jsem tady. No. Takže i u vás to řídí prostě Jana. Přesně tak, je to tak. Jo, je příjemný tady být jako manželé, protože když je člověk sám, tak se tak nebojí, že jo? Přesně. My pak pojedeme domů v autě. Máme to domů asi 5 minut sice, ale bude to třeba krutá jízda. No za 5 minut se dá říct hodně věcí. Ne, ale tak je hezký, že já jsem někde četl, že jsi říkal, že rodinný život herectví pro rodinný život, že není úplně optimální, takže byste pro jistotu oba dva herci? Tak já jsem to měl taky, máma byla loutkoherečka, táta byl herec a my jsme se ségrou byli dost často večer sami. Takže my jsme to byli šťastní, že mají tohle zaměstnání vlastně. A vaše děti jsou taky šťastné? Myslím, že jo. Že jste si založili divadlo? Myslím, že jsou šťastní. Teď už jsou jakoby šťastní. Myslím, že byly doby, kdy nebyly úplně šťastní, protože když byly mladší, že jo, tak to bylo jako komplikovaný, někdo je hlídal a tak. A my jsme tam často nebyli, ale myslím si, že teď jsou moc rádi. No. A vlastně ten covid, jako my jsme fakt nikdy se nestalo, že bychom byli tak dlouho jakoby s dětma spolu doma. To bylo strašně překvapení. Jako. Jak to nesli? Nesli to, ze začátku 14 dní byli nadšený, pak už ne. Tak se modlej, aby se to nevrátilo, protože jsme jim furt nutili nějaký filmy, aby se s náma dívali na filmy. A vždycky jsme jim říkali, tohle musíte vidět, to je taková jako klasika. Oni už úplně šilhe, říkali, ty vole, zase to bude černobílý, já se zblázním. To tak byl takový filmový slabikář? Já mám rád černobílý filmy. No, to je pravda. No. David třeba miluje Tarkovskýho, tak pro děti je to... No, tak to je hodně náročný, ale já to mám rád a čas od času jim to chci pustit, ale oni už předem říkají, že ne, že bude něco jiného. Takže... Se bránějí, no. To je ta demokracie. Když se doma domluvíme na nějakém filmu, tak málo kdy to zvládneme všichni, nás pět, takže to se málo kdy dá. Takže třeba 2 hodiny to vybíráme a pak jdeme spát, když jsme ho nevybrali. No ne, a děti nepůjdou jako uměleckou dráhou? To se ještě uvidí. Jim je 18, 17, 13. No, tak... To už je nejvyšší čas, aby hráli divadlo. Uvidíme. To myslím, že holky úplně ne. Franta asi jo, ale
Franta chce hrát fotbal. To no, jsem to slyšel, že prej ráda teďko pereš a slušíš kopačky a tak. Jo, tohle to, ale to není pravda, to si ty někde říkal, že to nesnáším, že kopačky smrdějí, no smrdějí, ale to se jako ví. Ale jinak já to peru jako s láskou. A Franta říkal, hlavně, že nesmrděj, Franta říkal, že ty kopačky nesmrdějí, když se prej dají do mrazáku, jo. Ale teda fakt jako nevím, že dáme do mrazáku, mu zakázali. Kopačky. Fakt nevím. No, u vás bych chtěl otvírat mrazák, teda no, tak si vypadat. Až bude velký, jak si koupí svůj mrazák a tam si je bude dávat zřejmě. A ten, no a takhle on má asi jaký tvrdou výchovu, ne, slavistickou předpokládám, má, protože co u tebe to byl dědeček? U mě to byl táta hlavně. Jo. Nebo a táta, táta byl, on byl nějaký činovník, ne? No táta byl předseda odboru Přátel Slávie. No jo. Pamatuju si, jak jednou s Martinem Růžkem seděli na zahradě u nás na chalupě a chtěli nějakýho hráče přemluvit, aby nešel do jiného týmu. A ten Martin Růžek takhle, takovým polohlasem říkal na té chalupě v roce 77, říkal, Iljo, tady v té obálce mám pro toho kluka 10 000. A táta řekl, tolik jako, aby zůstal ve Slávě. Jo. Tak si tak představuji, jak dneska chtějí udržet hráče za 10 000 korun. Říká, že to byla taková... Maroša, nauč se počítat doba. Dál, protože je vidět, že v dnešním světě... Jo, v dnešním světě s 10 000... Jako, ten člověk no. Jako nedostane daleko. No a tak ty jsi asi chodil od malička, ne jsi byl vozen? Já jsem chodil od malička, já jsem dokonce viděl živýho pana Pláničku a takovýhle jako fotbalisty, bejvalý Slávě, táta mi vždycky ukazoval pan Půč, pan Pláníčka, takže to já jsem už od 5 let... Jsem právě vyprávěl, že pod tribunou Slávie, ta byla dřevěná, byl takovej pánský jakoby toaleta pánská a vždycky, když byla přestávka, tak na to jsem se moc jako dítě netěšil. Táta řekl, Davídku, jdeme se vyčůrat. A to znamenalo, že na té tribuně bylo asi 5 000 lidí a těch mužů, že jo, a chtěli se všichni vyčůrat jako za těch 15 minut a to byla taková vlastně ta toaleta udělaná jako takhle černá jako olejová stěna a tam ty páni šli a protože se nemohli zastavit, že jich bylo hodně, tak za chodu, jo. A já jsem se takhle držel táty a to odstřikovalo takhle na mě, takže já jsem přišel domů vysprchovaný vždycky zásadně. A z toho fotbalu jsem měl vždycky jako, že se mi fotbal líbil, ale nikdy jsem se netěšil na tu přestávku. No. No tak ale zase pokud jsem četl, tak teda Franček to měl jednodušší, ne? Tam myslím, že se vzal na nějaký fotbal, tam ztrostali 7-0 a... No to jo, to, ale my už chodíme do VIP, takže to máme i z večeří, jo? Takže těch 7-0 to zvládneme, když prohrajeme. Já se na to vždycky těším, že nemusím vařit. No. Že Fran... Jo takhle. Já teda nejím. Franta má řízky na slavy. Ne, já musím říct, že když se dívám na fotbal, tak já tam zásadně nejím, protože mi to připadá jako neeticky, že tam ty fotbalisti ty tkáně tam dávají a krev a tam všichni u toho obědvají nebo jakoby večeři. Tak to já nedělám, jo? Já tam to, ale poprvé, když jsem vzal Františka na Slávy a chtěl jsem mu ukázat pořádný mužstvo, jak jsme hráli zrovna s Teplicema a zrovna jsme prohráli, to je pár let, to není tak dlouho. Prohráli jsme 7-0, což byla nejdrtivější porážka, tamhle se mnou souhlasí někdo, kdo je taky slávista, co byla nejdrtivější porážka Slávie od roku 1892. Takže to si kluk pamatuje doteďka. Nesouhlasí, pláče. Jo. A jak to nesl? To je jako krutý teda. No já jsem mu řekl, že se to někdy stane, ale že to byla výjimka. A takže u vás to funguje tak, že koná se fotbalový mač a muži vyrazí? Ano, je to tak většinou. A co dělají ženy? Ježišmarja, my jsme šťastní, že nejsou chvilku doma. Jo. My si pustíme nějaký film a jsme nějaký černobílej. Tarkovský to nebude. Něco holčičího a tak. Ne, my jsme fakt rádi. A já nemusím vařit, protože on má ty řízky, jako který dost často vyžaduje. Tak je má na slávy. Je to tak. Takhle. A ty vaříš normálně jako... Ano, já pořád vařím, no. A už jsme uvařeni. Jsou tři, tak... Ne, to přeskočíme. Proč? Vaření. No. Nechci mluvit. Mně to stačí, že to furt dělám. No, ale David, jsem taky slyšel, že výborně jednou za čas uvaří něco. No, jednou za 10 let. Vařím. David, a je to velký zážitek pro děti. Ne, on pamatuju strašně, si to. Ne, to je strašně podlý, jo. On vždycky fakt vaří jednou za 10 let a potom udělá něco jako opulentního, že třeba upeče buchty a udělá kůže, kaši a dopoví ale... tu historku. Přesně tak.
chápeš to. No, on to prostě fotí celý rodině a pak to posílá, víš co, jako uvaří všechny ty fotky a celá rodina je z toho úplně jakoby perplex. Děti jsou z toho úplně jako, že mají zážitek, že tatínek jako uvařil a tak. A kde se teď o tom mluví? Přesně tak, je to tak. No. A ty mezi tím vaříš každý den a nic. A žádný fotky, a nic, žádnej obdiv, nic, nula. No tak si založ ten Instagram, můžete dát aspoň to jiný děti to budou oceňovat. Ta Linda, podívej, jak vaří. Máme 3 děti a každý dítě jí něco jiného. Já se vždycky tak nějak přiřadím. Takže těch jídel většinou Linda dělá 4 nebo 5, aby byl výběr. Tak to se hodně zamakáš, no, to je jasný. No, to není jednoduchý, to i musím pochválit, že to je hezký. Děkuju. Že třeba... Hele, kdy... No a tak zase... Tam těch pochval je určitě víc, protože třeba vím, že Linda výborně uklízí, to nemyslím. Dokonce jejich děti tvrdí, že vysavače se drží opravdu jako klíště. Děti mají pro mě takovou novou přezdívku a říkají mi slídil. Že pořád vysávám a uklízím. A tak jako oni tomu říkají, že slídím. A po celém bytě jako... Ale ne, no normálně to prostě holky dělají, ne? To musí. Jo, takhle, musí. No ne, já myslím, že to není třeba nějaký předpremiérový rituál, protože znám třeba Dana Morávkova, to říkal Petr Malásek, poznám, že se blíží premiéra, je uklízeno. Ta uklízí předpremiéru, tak jestli to třeba nemáš nějak podobně, víš? Ne, to nemám, já prostě furt, no. Ne, jakoby když můžu, tak prostě ten nezábavníkem. Když můžeš uklízet, ale jako někdy mi to dělá dobře, víš, jako tyhle ty fyzické činnosti, že vidím, že se něco jako stane, že to herectví je takový jako nehmatatelný, tak takhle vidím, že jsem prostě vytřela podlahu a tak, no. Takhle je to jednoduchý. A je to hned vidět, že? No. Jak v Čechách, tak na Slovensku. Taky uklízíš. A je jsem zahradu, takže Linda vnitřky a já ty vnitřky. No, my to máme jako rozdělený. Rozdělený. Já šiška spadne, tak já jdu hned zvednout. To bylo naposled, co se tady smrku jako tohleto, jo? Takhle to děláme. Jako. Mě už se bojí i ptáci, jo? Nesmějí tam jako... Tam byl takový pták, ten tam chodil, krtci už taky nejsou, že já je zašlapuju, různě s nima mluvím a prostě ta příroda má respekt přede mnou. A furt sekáš. A furt sekáš. David furt tráv, seká. Furt, jo, i jako cizí zahrady a cizí prostory. My ho vždycky vidíme, jak odjíždí někam na traktoru prostě. Otec zase jede někam sekat, zmizí v dáli. Já třeba upravuju krajinu, jo, já třeba... Že kdyby se potřeba mě... někdo uklidit, tak já tam doma uklidím. Přihlaš, já rád vám to udělám, protože ten pořádek... To všechno dneska nenabízí. To třeba na Jižní Moravě se hezky o to starají, jo. Tam vidíte, že i před těma domama mají ty růže, protože to je veřejný prostor. Tam dokonce jsem byl na jedné svatbě na Moravě a tam byla taková babička v kroji a když někomu se přitížilo a na té svatbě zvracel, tak ona měla takový hrabičky a ne to zahrabovala. No, do písku. No, takový to dělalo hezký takový, byl to hezký rituál. Já jsem si říkal, jak je to hezký na té Moravě, že i ta šavle má svoji, jo, úroveň. To není jak v Praze, že blé, jako to. Tam jako, ta, jako, že to není. Tak to se mi líbí. Když ta příroda ustoupí. No tak je podzim, upadává listí. To jsi na zahradě furt. No, teď jo. Hrabe. No ne, a ty máš vůbec vztah ke dřevu, že jo? Já vím, tak že vyřezáváš. Má dílničku nějakou? Má, já jsem udělal takový ateliérek, protože teď, jak byl ten covid, tak David pořád vyřezával. A byl v té zimě venku, tak teď má takovej... No, právě. My máme těch strašných soch dřevěných. Je to krásný, jako. On fakt vyřezal spousta krásných jako soch. My jsme ho moc neviděli, to bylo taky fajn. Jsme se tak rozdělili. No, a teď má takový ateliérek. Co jsi vyřezával za sochy? Jana Nepomuckýho mám teď. Jsem dělal pro Ondru Pavelku. Toho nemáš právě. Toho nemám, toho jsem věnoval Ondrovi Pavelkovi na Dražov, tak tam má jakou studánku, kterou on, a já jsem říkal, ty Ondro, proč tady děláš tu studánku? A on mě to vysvětlil, že už je mu 65 a že chce, aby nahoře to věděli, až tam přijde nahoru. To říkal, chce mít dobrý. Chce mít hezký nahoře. Aha. Tak říkal, že vyčistil tu studánku, která už je tam 30 let, tak to jsem mu trošku záviděl, jsem říkal, tak taky už mám ten věk, že už každou chvíli to se mnou může šláknout, tak jsem si říkal, že bych mu tam udělal toho Jana Nepomuckýho, že bychom třeba nahoru, až bude na nebevzetí, tak řeknou Pavelka, ano, čistil studánku, prachař, já jsem tam udělal Jana Nepomuckýho, dobrý, pojďte dál. Jako. No, takže trošku
trošku si to člověk musí už takhle zaživa trošku popírovat. Správně připravit. Ne, tak ty seš mladší, ale taky už to nějak jako řešíš nahoru, ne? Ne, já uklízím. Ty uklízíš. Mě pustíte, budete tady mít naklizeno? No. No a co vyřezáváš ještě, která kromě Nepomuckýho, nebo... Teď jsem třeba... Nemá zájem někdo o sochu nějakou dřevěnou? Takových 12 apoštolů jsem ještě vyřezal, no, protože jsem nikdy nevěděl, jak se jmenuju, tak jsem si je tam napsal, aby to bylo tady až a tohle to všechno, ty jména, tak to je moc krásný, no. Takže děti mají dřevěné hračky? No ne, tak dětem... Frantovi si vyřezal svatýho Františka. No a svatýho Františka jsem vyřezal Frantovi. Takový František a takhle na hlavě má ty ptáčky. No, tak to máme v koupelně. Linda teda už říká, že neví kam s tím, jo, tak já to už různě rozdávám, protože pak je plnej byt těch artefaktů, že jo, a není to hezky, tam není kde už hezky. Pak bydlet. No, tak možná, no ne, teď mě... Já si představu to děsí, že dřevěný tablet, dřevěný mobil... Ne, já to mám jako takovou jakoby doplňkovou činnost, že třeba já vyřezávám a zároveň s někým vedu dialog, většinou se s někým hádám nebo s ním zabředám do nějakých filozofických úvah. A ten někdo je kdo? Vnitřní. No ten, vnitřní, ale... No ne, no, to je vnitřní někdo, kdo, to já si vždycky tak vyfabuluju, někoho si představuju. Někdy i konkrétně. Co nešel, potřeba bych konkrétně naznačit asi, ale... Radši ne. Takže dům je plný pily na ty... No to pak musíš uklízet, to je jasný, to chápu, to je jasný. A hrajete, kromě divadla spolu, potkávali jste se někdy v seriálech? Teďko budou Zákony vlka, vlastně budeš... Potkávali Zákony vlka, no, ale ano, ty jsem teďko točila v létě, tam, ale tam jsem se Standou Majerem, tam jsme se s Davidem nepotkali. A Standa Majer má náš byt přitom. To je pravda. To je taková historie, jakoby náš první byt. No, v našem prvním bytě bydlí Standa Majer, tak nevím, co k tomu dá. To je výborná historka. A teď jako spolu točili, jakože jo. A teď jsme spolu točili, no. A David tam nebyl. Ještě lepší historka, musím říct. Jefu říkali, pro ten bulvár, jestli něco bude. No, ne, nebude. No, ale mi se líbilo, že David, ty jsi někdy říkal, že raději se pohybuješ v prostředí mladších lidí, že jsou takový kreativnější, než ty vrstevníci. Že to už je to... Já mám rád takhle mladý lidi, no, to mám. Jak opravdu, je mladý? No, hodně mladý, že hodně. O 20 let mladší, o 30, o 40. Pan Tigrit taky měl radši mladý lidi, to mě taky vždycky se líbil, pan Tigrit. Pavel Tigrit, že se vždycky obklopoval hodně mladýma lidma, takže mě ty mladí lidi nějak prostě připadají, že jsou dobrý. A ty stejně starý nebo starší? Ty už je? Moc ne, no. A ty jsou jaký? Nudný. Nezábavný, mluví o nemocích, o smrti, tak to je taky moje téma, ale to zase... Proč tě obtěžovat? Nemusím, no, ale ty mladí lidi mě bavějí, no. Čím tě tak nabíjejí, nebo co? Že mají nějakou dobrou energii a jsou ještě, některý jsou dokonce ještě neskažený. Tím světem a tím okolím. Takhle mladý jako? No, až takhle mladý, no. Jo. No mezi vámi je kolik? Aha. Teď jsme to zkrátili na 16, bývá to 17. To má David vždycky rád v období, když je to 16. Je to 16, a pak, 16 se to překlene, no. Na těch 17 a to nemá rád. 3 měsíce je to 16 let a pak je to zase 17. To je ten život, to je furt cyklický. Jo. Furt se to vrací. A proč na ten problém? To je snad jedno. Já nemám s tím problém. Nemám s tím problém. A takhle ty jsi měl vlastně s rodiče, tam byl taky nějaký rozdíl. No, tam byl taky takovej, no. Tak to máš z rodiny? To mám z rodiny, no. To asi jo, to je nějaký... Že bychom třeba to uklízení zase, že bychom se vrátili k tématu. Ne, ale my jsme tady... Já jsem měl dědu a ten se dožil 101 let, takže to zase bych taky chtěl zkusit. V plný síle, podotýkám. Děda si všechno pamatoval, no, nebyl senilní a neplakal. Jo, ne, mě se líbilo, že jsi někdy říkal, že když má muž mladší ženu, musí se víc snažit, aby byl ve formě a že ti dělá radost, když Lindě není někdy úplně jako dobře. No to já povokřeju, to je pravda. Jsem pyšný, že navzdory věku je mi líp. Já jako jsem, když přijde migréna na Lindu, tak já vlastně i hned vstávám z postele. No, fakt, dáváme ty obklady, dáváme prášky, je na mě strašně hodnej. No, taky postřiženy trochu. Jo. Když jsem jako pacient, tak je šťastný. No. Jakože a já toho ráda využívám, to je jako příjemný. Jakože v jeho věku je ještě furt jako Jura. No, jistě. No, ale to už tady nebudeme rozebírat.
To jsem nevěděl, kam se chcete dostat. No, ne, ale... to je ale pravda, on je strašně jakoby akční, on všechno stíhá, jako vlastně toho stíhá mnohem víc než já. Jako... Neuklízí tolik, no. Tolik neuklízí, to je a nevaří. Pravda. Nevaří. Nevaří, fotí, když vaří, ale jinak fakt má jakoby energie vlastně víc než já, to je strašidelný, no. Jak na to reaguješ? Co s tím? Jak jde, hele, jako dřív jsem to měla ráda, teď už mi to někdy trochu štve, si říkám, to není jako možný, ale je to tak, no. 101 let. 101 let, pane bože, no. V plný síle. V plný síle. V plný síle, no to já už tady nebudu, to je úplně jasný, no. Taky no, 30, já si jako myslím, že mě přežije rozhodně. Opravdu? No, bys mohl mít ještě nějakou třetí ženu a ještě mladší, nebo tak. To ne, to už ne, to... A to je hezký, že to doporučuje ti radí takhle. Tak aby mu někdo vařil, že jo? A uklízel. No, mimochodem, mně se ještě taky líbila, že ty jsi někdy říkal, že čím větší svatba, tím větší průšvih. Vy jste měli jakou svatbu? To jsem neříkal, že jsme měli malou svatbu, ale já z těch velkých svadeb, tak tady už o tom byla řeč o svatbách, když jsou takový hodně velký, tak to je vždycky, tam je zaděláno na něco špatně potom. To nemám rád, to se toho děsím. Když víš velkou svatbu, početným... No. Houf svatební. Tak pohřeb to vypadá. Že je tam moc lidí, víc než je zdrávo. Svatba má být úplně taková decentní, malá, nenápadná. Nejlepší svatba. A ty jsi taky předtím odehrála spoustu svadeb? Že jsi nechtěla větší? Ne, já jsem nad tím nikdy jako nepřemýšlela. Vlastně jsem nikdy asi nepřemýšlela, že bych měla svatbu a pak to bylo takový jako rychlý, že jsme se brali tak jako narychlo, že já jsem už měla termín porodu v podstatě, když jsme se brali, tak nějak, aby to dítě mohlo mít to Davidovo jméno, protože on je to potom takový jako komplikovaný, tak jsme se rychle jako brali. Je pravda, naše svatba byla jako malá, ale já si nemyslím, že svatba musí být jako malá, aby byla šťastná. Já si myslím, že i velký svatby můžou být šťastný. Ale jako naše svatba byla krásná. Měl tady někdo velkou svatbu a je šťastný? Zvedněte ruky, prosím vás. Nikdo. Takže ta teorie funguje. Děkuju. Počkej. A od kolika je velká svatba? Od 5, já vím. Od autobusu, víš, jako. Autobus je 45 a nad autobus už je to velká svatba. Tohle to vysvětlení mého rozvodu jsem ještě neslyšel, ale to dobrý, jako. Byli jsme nad autobus, rozumím. A někdy jsi mě zaujíval, že jsi někde říkal, že se, čím postupuje tvůj věk, čím dál tím víc chováš jako tvůj otec. No, já. No, to mě děsí. A to znamená co? To, ne, to je spojený, ale s tou profesí, že někdy prostě mluvím jako táta, jo. A ten vnitřní jako sluch člověka úplně vyděsí, že v sobě řeknu nějakou větu a slyším svýho tátu. Což je vlastně trošku úzkost v člověku, ve mně teda, velká úzkost, když se to takhle ozve, takhle razantně. Dost často se mi o něm zdává a právě, že vlastně ten hlas, nebo jak přemýšlel, jak mluvil, jak se choval, tak to někdy na sobě taky pociťuju, vlastně tuhle tu věc, že někdy takový introvertní byl, takový uzavřený. No, tak s tím bojuju, ale to dělá každý z nás, protože každý bojuje se svýma rodičema. Mm-hmm. S tím se nedá nic jiného dělat, než to přijmout a to trvá chvilku. Už jsi se s tím smířila? V podstatě, že žiješ s Davidem a Tchánem? To je jasný, to tak je. On se taky musí jakoby smířit s tím, že žije jakoby i s mojí maminkou a mým tatínkem. A maminka Lindy má takovou hezkou vlastnost, že má takový malej šroubovák, kterým dělá úplně všechno. Jo? Takže když se nemůže dostat domů, tak tím malým šroubováčkem se tam vloupá. Nebo když jí nejde lednička, tak tím šroubováčkem něco udělá a to. A dokonce umí i věci, které mají třeba rozměr metr, tak ona je umí protáhnout rozměrem 90, jo, to znamená, jo, takže Linda často vezme něco, máme futra 90, ten předmět má metr a Linda se ho snaží tou 90 korou, a často se jí to povede. Ano. Což je naprosto neuvěřitelné. Já to dokážu. Jako moje máma, je pravda, že ty zdi trošku vohobluju a tak, ale dokážu to. Má Linda ještě takovou skrytou věc, že umí přestavovat. Jo? Já přijdu domů a nepoznávám to tam. A probudím se a jsem v cizím bytě. Protože všechno je jinde, ano. Jinak. Ano. Ale zároveň, když usínáme, tak Linda říká
špatně, zítra to zase musíme přestavit. Takže takový surrealismus, že člověk se úplně neorientuje. A na všech, co máme, na všech věcech máme ponožky, jo? Protože po těch ponožkách se to líp stěhuje. Takže máme 28 ponožek, už nemáme v prádle, ale na tom nábytku. Protože když to na Lindu přijde, tak se to mění. Jo? Jediný, co... Ale je to nutný říkat úplně všechno. No tak já to říkám na rovinu. Můžeš se to taky vyjádřit. Jenom promiňte, že odbočka o těch autech, jo. My jsme si koupili auto, nikdo v životě nekoupil tak auto jako my. V Brně jsme si koupili auto a když jsme do toho Brna přijeli a ten pán nám ho vyndal takový naleštěný a my jsme ho ani jsme ho neotevřeli, tak jsme řekli, je, to je hezký, tak jo, tak my si ho vezmeme. A ten pán říkal, a nechcete se projet? A on říkal, ne, to snad ani ne. A on říkal, no ale snad, tak jo, tak my se projedeme. A on mi říká, chtěl byste řídit? A já říkám, ne, pro boha. Tak jsem seděl vedle něj. Vyjeli jsme v těch Žabovřeskách a asi za 3 minuty já říkám, tak už bychom jeli zpátky, my potřebujeme do Prahy. A on jel teda zpátky s tím, že ho nekoupíme, že to v životě takhle neprodával. Jsme přijeli a my jsme si ho fakt koupili a teď Linda říkala, že to má jako všechno. Teď já doteďka nevím, protože co to auto má. Protože já jsem jako předvybrala. Já jsem to měla všechno. A ty jsi ho koupila na internetu v zásadě. No ano. A jeli jsme předevčírem. Že bylo krásný. Nebylo tak úplně, ale nebylo úplně levný, ale to je jedno. Ale bylo krásný. Bylo krásný. A teď jsme jeli předevčírem a já říkám, no tak ale ti řeknu zase na to, že to má najeto 170 tisíc. A Linda, to má najeto 170. To jsem nevěděla. A to je hodně nebo málo. Já říkám, no na tohle auto je to docela dobrý. No tak to jo, no tak to jo. Hele, takže takhle jsme koupili auto. Prosím tě, Lindo, a podle čeho je auto krásný? Je krásný. Já vím, ale... Je jako temně modrý. A rok? Má... Temně modrý, neslyšel. 4 roky starý. 4 roky starý. Pořádku, jste v pořádku. Jestli tam je 170 tisíc, tak to vás nikdo nebo... Jo, já jsem to právě, když David se ze mě dělá srandu, ale on se tomu vůbec nevěnoval a já jsem to opravdu celý prozkoumala. Ano, na internetu, ale prozkoumala. A má světle šedou kůži. Podstatný. A chci jenom říct, že někdy ta intuice je taky strašně důležitá, že jo? Stopro, no jasně. Takže děkuju. Tady dobře. Vrání prostě... se, to nebyla intuice, to byla důkladný průzkum na internetu. No ano, byl to důkladný průzkum a plus intuice. A prostě, že mám ponožky na nábytku, no tak když mi s tím nepomáhá. To je taky, já ho nechci obtěžovat, víš, tak já to jako stěhuju sama. Blbý jsou ty patra, jo, tam na schodech já se s těma obrovskýma jako skříněma, tam ty ponožky, že jo, nefungují, to já se občas zaseknu. A někdy už i volám o pomoc, protože padám i s tou skříní dolů. Naštěstí piano už nemůžeme stěhovat, to máme v předsíni, s tím už nehneme. To jsem to, no. A tak já mám takhle ty ponožky, abych s tím mohla jakoby šoupat. A zase je pravda, David mi asi před, no to už je dlouho, hele, asi třeba před 10 lety mi řekl, že by rád aspoň tu postel měl na tom samém místě, když se jako večer vrátí. To já jako respektuju, od té doby se mu postel nepřestěhovala. Jako všechno ostatní, jo. A jak často tě to tak jako popadne, to stěhovat? Já, hele, to je nějaké, je to jako uchylka, ano. Jako to uklízení, to není tak nutný, ale to stěhování těch věcí je nějak nutný. Já to potřebuju, aby se to jako měnilo, ten prostor a rozumíte mi, co? Táňo, trochu. Ale jistě, že. Že ano. Stěhol. A to auto taky by si takhle vybrala na internetu. Určitě. Dobrý, dál, ale... No já prostě nějak potřebuju jako k nějakému vnitřnímu klidu. Já furt hledám tu harmonii a ona se jako mění. Říkaj, jak dlouho ji hledáš? No, jako pořád. Celý život. A jak jsi daleko život v tom? Hledání? Ne, tak ten byt má, předpokládám, nějaký rozměry. Jo, a máme velikou chalupu. Víš? No, ale i tak jako těch jako míst, kam můžeš dát nábytek. Je jich ještě dost a já měním... Víš, třeba různě ložnici, no tak ložnici ne. Tam je tady postel. Je nějaký pokoj prostě za knihovnu, jako z kuchyní taky moc nešoupu, tam je to většinou jako napevno, ale jinak měním i ty dětský pokoje takhle
a tak, ale dokážu to v podstatě téměř jako sama. No, už. No ale jak často protože teda jsem ho tak otrávila za ty roky tím věčným stěhováním, že mám ty ponožky a takhle. No ale jak často teda předěláš kompletně celý barák? 3x do roku. Tak teď během covidu jako... Jasně, tak to byl co týden, ale... No, David vyřezával a já jsem točila jakoby s nábytkem. A to musí být strašně nepohodlný pro tebe, ne? Ne, pro mě je to pohodlný. Tak jsi zvyklý, že tady je něco, není. Okolo boukám, že jo. To je v pohodě. U toho není, on je na té zahradě, tam vyřezává ty sochy a... Já vím, ale jde si pro tričko, pro kapes... Hele, to se snažím tohleto... no dobrý, tak příborník ten měním, jako... Ale říkám ti, postel jakoby zůstává v oblečení už jako většinou taky. No. No a to je jedno, protože jsi někdy říkala, že ti stejnak děti kradou všechno oblečení. Všechno kradou, ano, kradou. Děti jsou zlodějský, no to je jasné. Děti kradou a hrozně jedí, že jo. Tak stojí hrozný peníze ty děti. Ale my to děláme rádi, viď? No. Ty děti. No, to taky. A co ti kradou za oblečení? A tak různě, trika černý, nemám nic černýho, to už i holky mi kradou, teda jako, že takhle si to berou, no. Tak jsou to děti, no. Jim 17, 18, ale no, říkáme, že jsou to děti. Nebo jestli tam máš, nemáš přestěhovaný jenom někde. Ne, já už některé si věci si zavírám, nebo si je dávám na odlehlá místa. Do mrazáku. Ne, no, tak mám jsou takový... Jsou popačky. Mám takový skrejše různý, no. Něco si musí člověk jako už zamykat. Jo, jo, jo. A ještě se u vás pořád muzicíruje? Ještě se nějak... Já vím, že jsi nějak chtěl nějakou... Týrat děti rybovou mší, nebo tak? No, to je týrám furt, ale prostě nechtějí to zpívat, no. Tak já to furt hraju si doma, když jsou Vánoce, tyám tadadam, pam, pam, pam. Na piano, už jsem se to naučil celý, teda. Ale děti když slyšejí... Děti vždycky dělají ta-ta-ta a David křičí ne ta-ta-ta, ne ta-ta-ta. Vždycky to zpívejte. Ale mám to rád takhle, to, jako by sem tam si zahrát, no, to jo. Ale nikdo se mnou hrát nechce. Kuba, když byl malej, tak říkal, že už neudržím ani ty kila, jo, takže on si k tomu, a já už ani neudržel ten, jo, ten furt člověk musí ten temporitmus mít stejný. Tak si, třeba saxofon je ale hloupej nástroj, protože s tím dělám hrozný bordel, jo, to s tou altkou, to se nedá, to je opravdu, trenky si do toho třeba může člověk strčit, že to není tak slyšet. Ponožky máte dost pobytí. No a Kuba mi teď koupil ten elektrický ten saxofon, no. Tak to je hezký, že to může být i do sluchátek, tak to mám z toho radost. To hraju s kýmkoliv, s Beatlesákama často. Vypadá oni to dost zvláštně, víš, oni protože... Oni zpomalujou, John Lennon nedrží úplně rytmus, ale já už jsem si na to zvyk. No to sem tam ujede. A tak si s nima vždycky zahrál, teď s Hanou Hegerovou jsem si taky zahrál několik písniček a moc pěkně. To má ještě takový to ladítko, že to je cis, jo, že nemusím, takže furt hraju v C-dur, ale přitom si tam ladím. Je to takový hezký pro amatéra, jako jsem já. Že jsi zmiňoval samý... Akorát to vypadá jako zvláštně, víš, protože to nevydává žádný zvuk, je úplný ticho, David má zavřený oči a dělá furt jakoby... No, protože jsem v té hudbě ponořený. Tohleto a je úplný ticho a on tam takhle. To někdy člověk i hraje divadlo a ponoří se do toho, jo? A když je v nejlepším, tak si někdo otevře mobil, že jo? A je to všechno ztracený, protože se osvěcuje, že jo? To vidíte, že jo? Tam někdo sedí a někomu posílá, že to je nuda k uzoufání, že jo? To jsou i divadla, kde ty diváci usnou. Ano. Spěj. Já ale umím David probudit. On je pak budí a to a je strašný. Budím, jo? To jsem už zjistil, že mě tuhle usnul pán, tak jsem ho probudil. On se omlouval během představení. Jak jsi ho budil? No normálně jsem ho probudil. Hej, vstávejte, takhle jsem na něj šánul. No přijde do divadla a usne, ne? No tak to nejde. To je prostě, to já pociťuju jako hroznou újmu. To si herec nezaslouží. Že? A tady je vidět rozdíl mezi Českým národním divadlem a slovenským. Tam můžete spát 3 hodiny. To ne. A ty chodí tady. No. A to bylo v národním, jo? To bylo v národním, no. Co to ve Stavovském divadle. Co to byl za kus? To jsme hráli, to bylo Brecht, Brechtová. No, jo. Tam to šlo, já jsem dělal nosiče vody, že jsem nosil od diváku, jsem chodil jako nosič vody, takže jsem si je rovnou probouzel, ty lidi. A to mě zakázali na ně lejt vodu, na ty diváky, samozřejmě, to jsem nechtěl, no. Jo, jo, jo. A když hrajete spolu, taky budíte diváky?
David to dělá pořád, já ne, já jsem slušná, já se snažím je nechat spát. My teď hrajeme všechno po hrozný době, takže máme docela s tím nervy, tak nemáme čas na to budit ty diváky. To my budíme nám... sami sebe, no, aby jsme si vzpomněli. No. A teďko bude po novém roce, koukal jsem film Vyšehrad, tam hrajete taky, tam hrajete se synem, ne? No, no, tak já tam taky hraju, ale Kuba tam hraje jakou větší roli. No, Vyšehrad, tak to je prostě něco, no, to o fotbale, tak to jsme měli. To mám radost z toho. Protože tam byli, tam ten Kuba Štáfek psal někde, že tam byl nejdražší komparz, jaký vůbec se kdy tady v českém filmu ukázal, že tam byli skvělí hokejisti, jo, který přijeli i z Kanady někteří, prostě Gudás a to, a tam hráli komparz, jo. Tam byli jenom na pozadí a my jsme vepředu a ta radost. My jsme takzvaně vepředu textovali a za náma Gudás a... Ale Franta hraje fotbal, ne za Vyšehrad? Franta hraje za Vyšehrad, no. A jak se to dá vydržet takovýhle fotbalový šílenství doma? Nemluví doma o fotbale? Mluví pořád. Jenom? No, pořád. Kupujou, prodávají hráče. Mají téma, to je jako dobrý. Kibicujou a tak. Akorát je teda blbý, jako dívat se s nima na zápas, to jako nejde, protože já si říkám, že bych to s nima chtěla jako sdílet, tak se jako s nima dívám a začnu fandit normálně na hlasu, oni úplně nesnášej. Mě se na mě dívají ošklivě, mě pošlou fandíš, pryč, jako, to je úplně jedno, jenom že fandím. No právě. Jako projevuju se na hlas, to je jako problém, protože oni u toho sedí a jsou úplně na nervy a nesmí se vlastně jako mluvit, nesmí se fandit, protože oni mají nervy. Pak se křičí gol samozřejmě, ale aby nám jako... neušla ta akce, že? Aby jsme to furt mohli, aby jsme byli nad věcí. Vysvětlil si, že má fandit Slávy. No, já tak, to vím, no to už leta jestli vím. Fandíš někomu jinému, tak to chápu, že... Ne, to já jakoby fandím Linda, víš, že to je prostě tady je hvězda, že jo, no. Je to půlený, červená, bílá, to už všechno ví. Barvy umíš. No, ježišmar. A nábytek doma je? V pohodě, ten není červeno-bílý. Nemusí být. Ne. Máme hodně drezů, máme všechno, ty šáličky, to všechno máme jako no. S Frantoutou. Ale Franta má dobrou vlastnost, že i když prohrajou, což většinou teda teď prohrávají, snad se nebude dívat, promiň Františku, tak umí i tu prohru vysvětlit, že to je v podstatě vítězství. Jo, že vlastně říkal, prohráli jsme 3-0, ale trenér říkal, že jsme je tlačili. Chápu. Když jsem si ještě tak něco o vás četl, slyšel jsem, že ty se vůbec nestresuješ, než jdeš na jeviště, a Linda naopak velmi. To ne, no... Takhle jsou věci, kdy jsem se hodně stresoval. U některých věcí jsem byl hodně, nebo jsem i doteďka ve stresu. Jo, třeba v Oidipovi, tam máme takový rap, tak to opravdu se musím soustředit a nedělá mi to dobře úplně. Ale jinak se snažím oprostit od toho, že když člověk má nějakou profesi a měl by mít jako s tím nějaký zásadní nervy, tak to by nebylo moc příjemný pro mě teda. Já bych s tím nedokázal úplně dobře zacházet, no. No, já to dokážu. Ne, já jsem jako trémista. No, já jsem trémista a vlastně to jsme se tady s Táňou jako shodli, že je to čím dál tím horší. Že s věkem se to, nebo mně se to teda rozhodně, jako by ta tréma zhoršuje, no. Někdo třeba hraje divadlo a zároveň se vám omlouvá tím, že ho hraje to divadlo. Ahoj. Pardon. Jo, že tak u toho trpí. Taky vypadá zajímavě. Já třeba, když jsem byla mladá, tak jsem většinou hrála zády k divákům. No. A nebo jsou herci, kteří nesouhlasí. To bych chtěl platit takový nastavení. Chápu. Jaký jsem se usmílit. Jako, vždycky jsem měla radši jako zkoušky, než jako představení. To říká v jednom představení Jana Prajsová, že taky nejradši hrála vždycky zády k divákům. Tak to že tam Jana byla, učila Prajsová. Tam byla... Ne, tak to je nějaký jako ostych, tak člověk s tím bojuje, nějak se toho zbavuje, jako, ale nejsou všichni herci jako úplný exhibicionisti, je spousta herců, který mají prostě trému. Introverti. Co? No. No ale a kdy vás čeká teď nějaký nejbližší společné hraní k publiku, zády? Společný hraní, co to je? Někdy teďko hrajeme, myslím, o víkendu v listopadu, řekla bych, že 7. Já bych se tady, jakoby 30. listopadu máte to, tak my máme 30. listopadu zase premiéru v divadle v Celetný. Šepárdovou hru, kterou jsem režíroval, jmenuje se Pravý západ. A kdybyste nešli na koncert Tata Boys, tak přijďte prosím vás do Celetný. Jo, takže jsou to takovýhle dva kulturní zážitky a doufám, ale můžete že, si vybrat pouze že nám, jeden. Že nám covid v tom, nerad bych vám odlákával samozřejmě posluchače, jo, ale...
nevím, jak lidi to budou řešit. Toho 30. listopadu bude asi narváno, jak u vás, tak u nás. A tak pak do 30. je často by se dalo nějak režijně propojit. Vyfotíme si ty diváky a pošleme si pak fotku, jo. Kdo jich měl víc. Jinými slovy, když se nedostanete do O2 Univerzum na Tata Boys, tak běžte, kde to bylo? Do Celetný. Tam je to menší, ne? Tam je to menší, no. Tam je to pro 200 diváků. Od kolika hrajete? Nějak večír, 8. To byl ten vtip a my, v kolik by se vám to hodilo? Prostě až skončí, tak jste sem. Říká David Prachař a Linda Rudová. Linda Rudová, David Prachař, Táňa Pahopová, Mardoša a Josef Vrtál.